Čau! Tady doktor Kary za mikrofonem. Přináším zásadní zprávu pro všechny bratříčky a sestřičky, milovníky reggae a konopí. Už 7. oslava zeleného listu z dílny Illusion Unity s tradičním názvem Sensibles proběhne 18. června, tentokrát ve fakt velkým stylu v Lanškronském XL-ku. Kromě živýho koncertu mě, doktora Karyho, se těšte na tuny nejprofláklejších raga pecek všech dob, v jejich originálech i dubstepových a jungle remixech od DJs Berry, 100 a Jajamin ze Saigon projektu. Pozitivním reggaečkem party rozjedou třebováci Concrete Safari, nebude chybět ani drum and bass od rezidenta V23 z Panda Unity a jak už jsem říkal, přesně o půlnoci si to spolu dáme live. Mimo hudby čekejte speciální reggae dekorace a projekce. Na barech karibský míchaný drinky a tenhle pátek v akčních cenách i jamajský rum. Takže si to pište! Sensibles number 7, pátek 18.6. XL Club Lanškroun. I said we never get a chance to be together. Go with John, I love you. I said we never get a chance to be together. Go with John, I love you. It's a pity you already have a wife, and me don't have a man in my life. Oh boy, it is a pity. I say it is a pity you already have your wife, and me have a one man in my life. Oh boy, it is a pity. I would have liked one of these mornings to wake up and find